Strana 46, cvičení 5, přečtěte si zadání a za chvíli si po přerušení videa porovnáme řešení. Tak se dejte do práce. Tak jdem kontrolovat. Co bylo v zadání? Vypočítejte z paměti. Tak, Opravdu jste všichni počítali z paměti, čili v hlavě. Zrovna jste tady psali výsledky, žádné písemné násobení, dělení, sčítání, o čítání. Opravdu v hlavě, tak jestli ano, tak tady jsou výsledky. Takže část A. Postupně říkám výsledky 510, 147, 161. Část B. 10, zbytek 4, 19, 20, zbytek 2. Část C. Výsledky. 50 100, 88 100, 105 400 a poslední část D 170 400, 6 098, 75 100. No já si myslím, že ty příklady nebyly zas tak těžké, aby se nedaly počítat pouze z hlavy. A vy jste to určitě zvládli.